za to velký. A i venku ty jsou taky pro nás, že jo, od Mikuláše. To byly asi taky hodně hodný. Bude nám obeček, bude to vidět. Tak to šíříš, dobrý, dobrý. To už je. Tak dětím směr. Tím, že si nebojím. Uvařím je. Jo, a chytá ti ta tranka. Jmena Luka, až kukačka zakuká. Kukačka už zakukala, máma nejka zaplankala. Kukačko už nekukej, máma nejko nevlakej. Ahoj! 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 Ahoj!
Tak pojď, Anetko. Je moc šikovné, hezky maluje, nezlobí a pomáhá dětem. Tak to je šikovné, Anetka. Tak, potom je tu Nikolka. Tady. Ještě Anetko, pojď sem nám. Nikolka, tak je šikovná a pomáhá kamarádům. Taky dostane Mikuláše. Tady máš pětíček. Kristýnka. Něco si popovídáš, že jo? Popovídáš. A nechceš nám říct nějakou básničku nebo písničku? Aspoň kousek andílkovi? My bychom jí pomohli. No, když no, ti pomůžu, tak nám něco. Tak nám něco zaspívej. Nám se vždycky všechno líbí. A my jsme to dáme zájemče. My pomohli radši. Tak začněte vy, ale se připojí. U potoka čertice hrála šertu čerpice, voda srčí, voda srčí, čertí zbytky práci učí, sámí doty a jen skáče, nemá balo na kartáče. Je nejmenší ve třídě, ale je to šikula. Dobro, i kluci dokážou bez vody. No. Tak to musí něco dostat. Dostane rovnou dvě věci, když je tak šikovný. A umíš nějakou básničku, řekneš mi nějakou básničku. Už jsme tady ty holčičce v té sukni se taky mohli dát, ale když je tak hodná a šikovná. Pojď si pro to. No, vidíš? No, šikovné. A když teda budeš nějakou básničkou nebo písničkou muset? Urovnáš. Slíbíš nějakou? No. A slíbíš nám, že budeš mamince pomáhat? A jak se jmenuje bráška? Sestřička. Sestřička. Koudinka. Koudinka? Klaudinka. Klaudinka. Klaudinka.